lidi, dneska jdeme part 4 v Minecraftě, půjdeme těžit nějaké suroviny, protože nám pomala, ale jistě dochází. Testoval jsem nějaký mechanismus, no postavil jsem takovýhle mechanismus, že si takhle půjdu a takhle vidím, jestli tam není jako železo občas nebo nějaká jeskyně. Ale Peťa to vždycky musí odsunout, teda vypnout, protože ještě nemáme slime. Takže dáš to sami? A po prasátko Pepa. Tak asi může mít rovnou na to výpravu, ne? Jo? Já si jdu vzít koně. A na co je teď? Ne, netreba. Pojďme. No, vlastně. Tak kousek. To je podle mě zlý si teď brát. Takže jsme Jo, tady. takže Peťovi jsem omylem před chvilkou před natáčením zabil koně, takže RIP No jak? zemřel. Ne. Tyba nepadej do lávy, nepadej, ne! Nezhořelo nic. Kámo, proč u sebe nosím? No to je jedno. Jdeme dole, počkej. Takže, tady uhlí. Hele, tam za tebou něco. Nic tam Ty není vole. asi, alebo? Aha, tak se možno tam je, co? Tak cobblestone tak to jsem posral. O, já help me, já nechci do lávy. Takže, jdeme. Počkej, to bylo moje železo. To bylo moje a dělej vratně ho, ty. Zloději. Moje železo. Moje. Já jdu natěžit. Já jdu tam nahoru. No já tam jdu. Tady něco, ty vole, tady je velká jeskyně, kámo. Já jsem si myslel, že už Giga. nic nenajdeme, kámo, a bro. Kámo, a ještě tam dole, hej, tam už můžou být, tam je zlato, kámo. Já mám jinak železný krumpáč.
Zastavuju video a ptám se, takže ty nemáš like a odběr, to musíme rychle napravit. Okamžite stlač tlačítko odběr, k tomu aj ihned stlač zvoneček a ešte aj like a určite dokoukej všetky videá až úplne do konce. A my se můžeme vrátit tomuto videu. Ísť ešte nahor. Tam je, už ho vidím. Tam vidím redstone a zlato. Hodně zlata a železo. Spawner na skeletony, help! Nejmte. Máš jídlo? Tu si zober to zombíkové a chleb. Si můžeš. Dám je vnútri jedlo, zober si vnútri. Kolik je tady toho železa? Tohle je úspěšná mise, kámo, tohoto videa. Úspěšně. Jaké je? Já nečekal, že najdem toho tolik, kámo. Tolik zlata. Jako je tady docela hodně zlata. Budeme bohatí. Ty tady zas železo, na každém kroku vidím železo. Na každém kroku je železo prostě. Tyhle, my jsme na -8, takže tady by mohly být idea. Hej, půjdeš sem, kámo, tady hrozně moc zlata, zároveň aj hrozně moc těch mobů. Jedu, jak tě najdu. Ale ještě vytěžím redstone, kámo, to chci. Help! Jsou tady 4 z 5 skeletonů. Jedu, Já můžu vytěžím to. A tady je hrozně moc zlata, kámo. Mám svoje věci. Jo, tady jsem byl. Já mám tvoje věci. Mám tvoje věci, Honza. Je to creeper potřeba vyšel. Pojď. A i druhého creeper. Pojď. No potom. No. No, právě se stavil u druhého patra. Kámo, teď jsem si k tomu gamingu vzal hranolky z KFCčka. Takže tohle je konec videa. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Dávejte like, odběr a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.